si zavolá. Řekl Honzíku, máš na mále, přines mi ty korále. Honzík běžel nahoru, nakopal tam bramboru, vysypali před krále, řekl, tu máte ty korále. Větší už tam neměli, ty jsme snědli v neděli. Kevi, povykládej mi ještě něco. Co by mi mohl říct za příběh? Kevi, řekni o té ježí babě na naší ulici. Kde máte ježí babu? Velká je. A co má na hlavě? Co má na hlavě ježí baba? Velký klobouk. Velký klobouk má na hlavě. A jak se tváří? Je hrozivá? Ne. Jaký dělá obličej? Jak se tváří ježí babě? Není neznámý ježí babu, že? Jsme žádnou nepotkali, tak žádnou není. Oni si myslí, že to jsou korále, to vidí. Kedy, jak to bylo s tou bublinou? Velká novina. Přiletěla bublina. Bublina se napukuje a dokola poletuje. Přiletěla na náš dvůr, potom praskla. Slyšela, že na ní padá sábora. Kam koukáš ty, bramboro? Na tebe ty závoro. Kdyby tady prý.